Zdravím všechny, vítám vás na kanálu Gamefield, já jsem Mike a dneska vám opět ukážu další gameplay z této úžasné hry Wildstar, kterou právě hraju. Momentálně se nacházím s touto postavou, jelikož je to postava Esper, nebo povolání Esper, což je takový, dá se říct, něco jako mák. Nacházím se na levelu 9 a nacházím se v lokaci, nevím, vám to možná i řeknu, Celestion, kde jsem začal sérii questů, kterou začínáte vlastně tady, Glenview z Balvurku a pak jdete dál a dál. Teďka jsem opravdu další části. Zkusil jsem i, jakým způsobem to vypadá v guildě, takže tady jsem se přihlásil do nějaké guildy, která tady spamovala doslova, že hledá další hráče, takže jsem se hlavně chtěl podívat, jak to vypadá v rámci guildy, až vám ukážu, kde to je. Čekejte. Ne. Kdyby social. Jo. Tak tady máte potom odkaz guild, která se vám zobrazí v momentě, jak do nějaké vstoupíte. Je tady logo guildy, je tady kdo je lídrem, kdy se vytvořila, kolik je tady membrů, kolik jich online. Potom jsou tady zvané guild tax, které vlastně kde vlastně dostává guilda určité peníze, nebo něco jako daně, guild roster a guild perks, což si myslím, že je superová věc. Trošku jsem si o tom něco přečetl, je to vlastně o tom, že v podstatě ti, co řídí tu guildu, tak mají možnost v podstatě zaktivnit takovéto boosty pro všechny membry. A troufám si, že jsou opravdu zajímavé a dá se tady vymýšlet spoustu věcí, takže toto se mi opravdu líbí. Troufám si říct, že to je superová věc. Ale dá se říct, že není to zase, jakoby, abych úplně to nedával, jak se říká, do nebes, není to úplně nic nového. Přišlo s tím samozřejmě jako první vovko. Ještě vám trošku se slabím zvuky, protože mi to tady hřve. Přišel s tím samozřejmě první vovko, to je jasný, ale já si myslím, že to je dobrý model, že prostě jdou jakoby správným směrem. Je to více zaměřené na to, aby se více sdružovalo méně lidí než více v rámci guildy. Co to? To asi zabijet nemám. To bude podle mě tohle, jasně. Jsem rozpláclek. To opravdu... Včera jsem to opět chvilku hrál. A strašně mě to baví. Opravdu je to geniální věc. Nevím, musíte si to opravdu vyzkoušet. Od právě takových tom drobností, kdy vám někdo zavolá a vy přijmete quest, aniž byste museli někam chodit, to je taky super. Takže i tohle opravdu je pro mě velké plus, protože vlastně nemusíte se s každou blbostí doslova vracet ke každému, je to opravdu otravné, jako když máte zabít 30 potvor jako ve vovku a 30 a vrátit se zpátky zase 30, to je, no, to je na palicu, to je to, to si myslím, že... tak to nemůžu harvestovat, škoda. Vyletí do povětří a zůstane z něho tady tento šmejt, tak se jmen. Trošku jsem si samozřejmě četl něco o herním mechanismu tady té hry, protože triple kill, výborně. Když se podíváte na profil, ano, tady, tak to mělo být, tuším, že ono, to jsou takové ty klasické, že jo, nějaký assault power, jak maximum support toho shieldu, maximum health, maximum shield, pak by tady někde mělo být možná i něco. Tady těch statistik, která je opravdu spousta, jak si všimnete, spousta, ještě jsem to pořádně ještě opravdu neprošel, co s čím působí a jak, takže to vám budu se snažit rozklíčovat v dalších videích, které samozřejmě budu dál poskytovat.
Čas se omlouvám teďka za nějaké lagy, nevím proč mi to dělá, včera to jelo krásně, plynule, i když jsem nahrával. A teďka je to opravdu zvláštní, nevím proč se to hříže, ale tak jako snad to zvládnem. Tak, toto jsou někdy zajímavé, toto je challenge, kdy mi za 5.23 říká, abych zabil co nejvíce yeti. Ale nevím, jestli to zvládneme vůbec, protože se snažím udělat tady ten quest, ale toto jsou opravdu taky takové zajímavosti, že za ten challenge, který vyhrajete, tak dostáváte další speciální věci a tak dále, takže i ty challenge jsou dobré dělat. Samozřejmě v rámci každé lokace těch challengeů najdete spousty opravdu challenge stylu vem co nejvíce světlušek, ten je teda fakt famózní, když skáčete z jednoho konce na druhý a snažíte se co nejvíce světlušek zinkasovat nebo pobrat, když to řeknu takhle. Vidíte, opět můžu opět odezdat i quest, aniž bych někam chodil, paráda. S tím, že ta světluška vám dává opět nějaký boost v tom, že opravdu velice rychle běháte, takže to dává boost. Šmarja, co to bylo? Tady někdo něco na mě odpálil, jako bombu. Tak, tady máme nějaký další quest. Ale někdy opravdu ty challenge sám nechtějí dělat, že jo, takže takže tak. Vidíte, první někdo volá, můžu zase přijmout krásný quest, protože jsou v nějaké lokaci, kde mi to povoluje. Takže super. Já tady ten quest asi načeličím zamítnu, že teďka si mi to nechce řešit. Teďka se chci věnovat opravdu plně tady tomu. Tak, tady máme něco zabít. To sejmem. Nesejmeme to daleko, škoda. Jinak potom bych vám chtěl posnout další video, které budu zkoušet z PvPčka. Včera jsem zkoušel první PvP battle. Myslím, že to bylo velice zajímavé. Velice zajímavé, bavilo mě to, zajímavý styl, kdy berete helmy a ty helmy musíte krást a samozřejmě soupeřově jednozí na svůj základnu, takže něco podobného jako boj o vlajku, akorát těch helm za ten souboj nebo za ten celý fight musíte donést celkově 5. Protože tady někdo něco šije a nevím odkud, kurník. Se mně vůbec nelíbí. A tady je. Samozřejmě ten styl boje, jestli jsem vám to neříkal, ale to funguje, tak je o tom, že většinou každá postava, jestli to je nějaký mob, nebo jestli to je protihráč, tak funguje právě na základě těch, jak vidíte, co já castím, tak tady je vlastně i jeho AOE, kterým se já musím vyhýbat. A double kill, výborně. A v podstatě o tom to je, že vlastně vy se vyhýbáte těm AOE a je to takový zajímavý styl boje. A opravdu musím říct, že tohle jsem v žádném MMO neviděl. Toto je opravdu takový zvláštní styl souboje, že opravdu není to běžné. Opravdu není to běžné. Takže to bylo brutální, jsem dostal opravdu čočku, ale já ho knoknu a killnu. Tak, zkusíme tady zabít tady ty dva naraz, já myslím, že by to nový problém. To slyšíme to zase, mi tady chcou dát pořádně, ale jim dám nějaký, ale samozřejmě říká,
jestli vám něco říká Dota, tak double kill a triple kill, to tam je na běžné bázi. Tady je to taky zajímavé, takže... Tak, zase nějaký quest. Tak, teď si mám možnost vybrat něco lepšího, co mám teďka. Já mám equiple, to, co vidíte vlevo, a vpravo je to, co mám možnost získat, takže jednoznačně beru tady tohle, protože je to důstné. Tak tady co si... Jacísi, nevím, co bych to popsal. Krokodýly. Double kill. Tak, samozřejmě, opravdu, jak jsem vám říkal v posledním videu, tento svět je obrovský. Já se nacházím ve druhé lokaci, tady tuhle jsem tak lehce prošel. Samozřejmě jako explorer podotýkám, že je dobré procházet všechny lokace komplet, celou mapu, protože za to dostáváte samozřejmě další achievementy a troufám si říct, že to bude stejné jako ve WoWku, to znamená, pokud objevím všechnu celou mapu, tak dostanu zase nějaký větší achievement a tak dále, podle mě i nějaký bonus. Tady potom jsou, tady, jestli si všimnete, takovéto speciální znaky. Pokud budete objevovač, takzvaný objevovač, tak toto jsou znaky pro vás, kdy vlastně je to pro vás jakový určitý úkol, quest pro toho explorera. A tam se dostavíte, buď někde vyskákat po stromě, nahoru. Ten explorer je hodně zajímavý, baví mě to opravdu. Zkoušel jsem minule toho settlera, to znamená, že tam stavíte nějaké věci, ale tady tohle je takové zajímavé, že se dostanete do míst, kde se normální asi člověk nedostane, pokud explorer není. Jo, že předpokládám, že jako settlera nebo engineera nebo cokoliv jiného by mě nenapadlo skákat tam někde po stromě. Že jo. Takže tady opravdu potom najdete ještě takové zákoutí každé mapy a opravdu je dobré si to projít a dobré to dělat, protože samozřejmě za to jednak máte tady dole tento bar, ten je klasický XPC, to znamená ukazuje mi, kolik mě zbývá do dalšího levelu a toto je druhý bar, který je právě na toho explorera. Teďka jsem level 3 a tady vlastně potom máte ten padlock a tady vlastně získáváte určité věci za to, když splníte ten level, takže příště bude nějaký bag, který mi zvětší 6 slotů, potom následuje nějaká runa, která dává damage, která v podstatě při padání redukuje damage při pádu, což si myslím, že taky není špatné rozhodně. Jo, takže doporučuji opravdu, pokud jste exploréři, tak to rozhodně dělat, protože se ochodíte opravdu o spoustu zajímavých věcí. Já zkusím možná ještě najít pár věcí, které jsem vám možná neříkal. Tak, achievementy, pokud neznáte, to už teďka snad je v každé hře, jestli to je dokonce hra i na Androidu nebo nekoliv nějaká taková to podobná, tak většinou skoro každé hře jsou achievementy. To znamená, je to něco, co vy splníte a dostanete za to body. Ty body potom máte tady, když si všimnete, tady ten personal achievement points, kolik mám. To jsou potom body, které má celkově gilda. Tady si to potom můžete přímo rozklíčovat na adventures, challenges a tak dále a tak dále. Já si troufám říct, že za každé opravdu už to se s vámi podíváme, jestli tam něco za to i je. Já si troufám říct, že ano, ale proč jsem to přesně neprocházel. Tady je něco na zabití a tak dále. Takže i ty achievementy jsou zajímavé. Tak, když se podíváme ještě na Enko, tuším, ano. Tak, tady mám nějaké možnosti, co můžu dělat na tomto levelu. Tady mám v podstatě Fragment Zero expedice. Je to pro 1 až 5 hráčů. Je to v podstatě něco jako mini dungeon, mini dungeon. Ale třeba tady ten Fragment Zero jsem udělal sám. Jde to samozřejmě dělat i sám. Je to zdlouhavější proces, ale není problém si samozřejmě najít i spoluhráče a je to něco jakoby docela takové zajímavé. Třeba ten Fragment Zero byl o tom, že jsme odletěli z Nexusu na jinou planetu, kde jsme museli vysvobodit
jednoho týpka, který nám potom pomohl projít zpátky, takže určitě expedice zajímavá věc. Samozřejmě potom ty expedice jsou těžší, takže si troufám říct, že jít do toho sám je potom docela opravdu těžké. Co mě to tady potom nabízí, tak je Battleground, který jsem včera zkoušel. A právě to je ten Valaticky Temple. Co můžu říct k tomu PvP, tak mě docela hodně zaujalo, protože jsem si myslel, že když se naloguju do PvP Battlegroundu, tak jsem nahraný, jo? Že tam budou další lidi, kteří budou třeba level 14, což je vlastně rozmezí toho Valaticky Templu. Jenomže tady to funguje tak, že vás to vlastně srovná levelově, to znamená všichni jsou level 14 a nikdo na tom není hůř. Což si myslím, že je superová věc, protože když to opět porovnám s WoWkem, které jsem hrál nejčastěji, už teda dávno ne, ale hrál jsem to opravdu hodně dlouho, tak když jste se dostali do Battlegroundu, byli jste třeba, dejme tomu, level 10 nebo level 12 a byl tam další level, já nevím, proti vám 16 a už si přesně nepadl ty rozmezí, tak jste byli opravdu na hraní, protože ten, co byl na výši, tak prostě byl lepší a neměli jste šanci, takže toto opravdu si troufám říct, že je to krok do správné volby. Pak jsou tady nějaké warplots, to popravdě nevím, co znamená, ale jak si všímám, je to 30 proti 30 a troufám si říct, že tady ty warploci, to jsou v podstatě battlegroundy, kde si vlastně stavíte celý ten battleground, to znamená doporučuji podívat se na nějakém jiném YouTube kanálu, kde vlastně se můžete podívat na ty warploci, jak to vypadá. A je to bomba, kdy vlastně opravdu stavíte celou tu bázi, celou tu základnu a dáváte tam nástrahy, jak jde co, a pak ten boj začíná, takže je to opravdu zajímavost, kterou si troufám říct, jsem opět nikde neviděl, takže warploty určitě. No a arena, tam není o čem mluvit, tam je to jasný, vytvoříte si tým 2v2, 3v3 nebo 5v5 a chodíte s kamarádama prostě, jak se to vezme. Tak, potom tady máme PvE sekci, tady potom je možnost se přihlásit na nějaký třeba quest, který tady je, pak jsou tady expedice, to je třeba ten Fragment Zero a tady je Outpost, ten jsem, jo, ten tady není, ale každopádně si zakliknete, že třeba jste, já nevím, DPSko, zakliknete si kam chcete jít a dáte si Join the Fight a on vám to vlastně hledá spoluhráče tady k tomu, této expedici. Pak jsou tady adventury. To popravdě adventury nevím, co jsou. Já si myslím, že jsou to instance klasicky, ale nejsem si tak úplně jistý. A pak jsou tady dungeony, to jak vidíte, tak jsou různé dungeony jako klasicky, kdy opravdu můžete jít a tady jsou nějaké minimální levely, takže minimum. Tady už je nějaké Proto Games Academy level 10, takže jakmile budu level 10, tak určitě do toho dungeonu půjdu a určitě vám z toho nahraju videa. Chci samozřejmě nahrávat vám videa i tady z toho, jak fungují ty fighty. Do budoucna bych rád i popisoval, jak proti ním bojovat, dělat vám trošku takové tutoriály. Takže můžete se těšit na spoustu věcí, protože opravdu tahle hra mě chytla a doufám, že mě dlouho nepustí, protože je to něco, co opravdu má smysl hrát. A troufám si říct, že jelikož je to zadarmo, tak vám doporučuji udělat to stejné. Pokud vás baví MMORPG hry, tak toto je opravdu jedna z nich, která vám nesmí chybět na vašem harddisku. Takže určitě doporučuji stáhnout. V descriptionu vám nechám odkaz opět, kde to můžete najít, tady tu hru. A plus vám tam dám nějaké další povídání tady k tomu, co jsme si třeba případně řekli. Prozatím si myslím, že to je v dnešním videu všechno, já se budu těšit i nadále, samozřejmě budu rád za každý odběr a každý like a koment, opravdu budu se snažit odpovídat na všechny otázky, takže co vás zajímá, dávejte komenty a hlavně opravdu odebírejte, protože byste se ochudili o další a další videa, které plánuju do budoucna a že to nebude málo, takže asi tak. Díky moc ještě jednou za sledování tohoto videa, jak jsem říkal, sdílejte, mám tam i profil na Facebooku, takže můžete si dát follow, kde vám budu dávat ještě další novinky a věci ze her, hlavně z Wildstaru teda. A každopádně díky moc ještě jednou za pozornost a mějte se, čau.